Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 990. videa z webu kdetosakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. No a blíží se nám 1000. díl, něco naprosto neuvěřitelného, když si představím, že tenhle kanál začínal před pár lety a vůbec jsem netušil, jestli tady bude existovat třeba pár měsíců. No vidíte, no. Za chviličku to budou, já nevím kolik, 3-4 roky? To je šílený. Suchdol. No, samozřejmě Suchdol nad Lužnicí, pak myslím ještě Suchdol nad Odrou, ale tohle bude asi jenom klasický Suchdol. Prostějov. Takže Suchdol u Prostějova. Když takovéhle ty plakáty zvoucí na koncerty kapel, pardon, mohou být klidně i v širokém okolí Prostějova. To vůbec nemusí být omezeno jenom na nějaké úzké okolí Prostějova. Samozřejmě může být, ale není to stoprocentní. Takže je to Suchdol? Je to Suchdol. Dobře. Vzhledem k tomu, jak se to tady vlní, ta krajina, tak bych řekl, že budeme spíš na západ od Prostějova. Protože tohle není úplně typická Haná. Byste museli snížit tu výšku kopců. Já to jenom doporučení rychlosti kvůli serpentínám. Dobrý je, že jedeme z kopce. To je ve většině případů bývá dobré znamení. Silnice je kvalitní, takže se nebojím, že bychom zůstali viset někde mezi poli. Ale už by to chtělo nějakou křižovatku, teda na můj vkus. Jinak často se lidé ptají, jak to dělám, že se pohybuju tak rychle, jestli dokážu tak rychle klikat na myši. Ne, na to je jednoduchý fígl, stačí držet šipku dopředu. Ptenský dvorek, anebo šipku dozadu, kdybych se chtěl vracet, ale to nepotřebuju. Ptenský dvorek. To je zajímavý název. Je tady docela dost v kurzu těžba dřeva. Moment, cedule. Ptení, konice, strážisko. Novida, stražisko, pardon, krátce. Takže, konice 9. Jo, takže jsme opravdu plus, ale ptení na západ od Prostějova. A my jsme teda Ptenský dvorek. Suchdol, tady je to stražisko. A my budeme tady na té křižovatce. Do Ptení rovně. Dobrý. No tak jo, sice trošku delší, ale mohl bych to dát tady na ten mostek. Tak. Suchdol, okres Prostějov. 584 obyvatel, to je taková relativně běžná velikost českých obcí. A tady máme Štěstín, Přerov, Hrdibořice, Biskupice, mimochodem 150, nejdelší silnice druhé třídy v České republice, protože ta se táhne přes půl republiky, možná ještě víc. Dobře, ale my jsme teda u Přerova, do kterého je to 20 km. Hrdibořice, ty jsou tady. A Biskupice. No tak my budeme tady na té křižovatce. To je docela jednoduchá volba. Tak. No, dejme tomu. Hrdibořice, okres Prostějov. Máme na to Prostějovsko nějakou kliku. Tak, uvidíme, kde budeme teď.
Tohle to nebude Prostějovsko, protože tohle je Pražská integrovaná doprava. Výzkumný ústav včelařský, to je zajímavé, to jsem vůbec nevěděl. Máslovice. Samozřejmě nabízejí se vtipy na ten název, ale tentokrát si je odpustím, protože nechci mít máslo na hlavě. No, nic, pojďme dál. Ale vodochody. Musíme sem. Mám problém často vodochody najít, protože já tak nějak jako tuším, že jsou tady, ale kde přesně, že jo? A tady jsou vodochody. Máslovice. No super. Takže my budeme tady u ulice Nad školou. Zřejmě. To by i odpovídalo svým tvarem. Máslovice. Okres Praha Východ. 384 obyvatel. Tak. Dražíč. Hele, cedule. Bechyně, Milevsko, Novida. Tak to nebude asi až tak těžký, protože 8 km od Bechyně. Po silnici 135. To je tahle. Pokračuje dál Dražíč. A my jsme byli u obecního úřadu. No tak to si myslím, že nám hra naservírovala úplně luxusně, abych tak řekl. Znamená, že my jsme tady. Dražíč, okres České Budějovice. Na celé 300 obyvatel. Tak. Poslední kolo dneska. Tady bude hlavní. Super. Sudovo Hlavno. Tak to se přiznám, že nevím, kde je. Tuřice. Mladá Boleslav. Tam tu ceduli buď to sundali, nebo přidali. To je otázka. Dobře, takže jsme někde u Mladé Boleslavy. Čerou náhodou nápovědu. Směrovka je tady. Mečeříš, Tuřice, Hlavenec. Hlavenec, to je... Není to exit z D10? Hlavenec. No, exit to není, ale tady je Sudovo Hlavno, my bude možná v Kostelním Hlavnu, protože tady je kostel. A když se vydám tady tudy, tak dojedu do Mečeříže a nebo do Tuřic. OK, tak si myslím, že to je Kostelní Hlavno. My jsme teda u kostela, asi popojedu kousek. Ten úhel teda jako úplně není ideální, dáme to takhle ke stěně. Tak. Kostelní Hlavno, okres Praha Východ, 519 obyvatel, takže zase kolem 500. No tak jo, tak koukám, že jsme měli dvě lokality, ve kterých se sdružily, řekněme, dvě hry, dvě kola. To už tak někdy bývá. Moc vám děkuju za to, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád, když mu dáte palec nahoru a jestli chcete, tak se můžete přihlásit i k odběru kanálu. A pokud chcete dostávat upozornění na každé nové video, tak ještě zaklikněte zvoneček. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.